Bong's Revenge je hra na PC Engine. Je to plošinovka, kde se hraje s pandulákem, který mlátí hlavou, pokud si to dobře pamatuju. To nebude on. Tenhle to bude, ten plešou. A já si posunu kameru. Abych na to líp viděl. Tak, co tady máme? Rok 91. Moment, jsi ještě nedokoukal, už to hraje. To hraje samo. Tak intro. Zahryzli šneci do hlavy, nebo co to je? Piraně. To asi není. Je to intro, nebo je to demo? To asi nebude demo, to je nějaký moc šílený. To je asi demo. Pusťte mě na to. Zmáčkni run. To je velká volba, teda. Hodně si mám na výběr. Tady už mám něco na výběr. Takže expert. Celou hru, nebo... Proč je tamhle ten šnek vpravo fialovej? Nebo... průměrný, jenom 4 kola, anebo trénink, 1 kolo. Samozřejmě dohraju, ne? Jasný, to co je vůbec za volby pro mě tohleto. Tak. Ježiš, rozjížděcí a brzdící hráč. Ale když jdu hned zpátky, tak zastaví okamžitě, tak aspoň tak. Takže tímhletím, není tady čas, není. Mlátím, pauza, 0 smajlíků. Skákání. Jak dlouho držím, tak vysoko skáču. Takže já musím nahoru, mám tady šipku, kdyby mě to nenapadlo. Kokosy seberu. Takže já budu muset... Nebezpečný motýly. To se sbírá, myslím, že to podlaha. To počkej, kudy se tam dostanu, tady šipka doprava. Nemůžu vyplavat potom. Můžu, jo. Čekal, že půjde teda. Tady počkám, tady poletí motejle, já ho sejmu. Pojď sem. Pojď. Tak. Hej, oni jsou dva, přesila. Stovka. Mám 1000 bodů, jo. Jdu plavat. Čekat. Ne, nebudu to zkoušet. To vypadá, že na té hladině můžu stát, ale radši, když už se posunul takhle v obraz, abych tam mohl zařvat taky. Co to je? Jaký dizzy? Tak ho zabiju. Já nevím, jestli to tady mám vyžírat. Poctivě takhle. Ale? Život? Tak to asi vyžírat budu. Už nevypadá, že jde zničit. Spí? Já do toho mlátím hlavou, řežu do toho jako blázen. Ono si to spí? Můžu na to skočit třeba? Já to můžu posunout. To bude nějaký vystřelovák určitě. No jo. No všechno asi sbírat nemusím, se tohleto za kytku. Kytka mě odnesla za hlavu pryč? Aha, nějaký bonus asi. Nespadni dolů, tak to se mi nepovede. Ne, tady jsou ty smajlíci. Ne. Ono mě to znova nevypinklo. No dobrý, to byl jenom bonus. Jdeme dál, teď asi šipka doprava. Já jdu vždycky úplně na tu špatnou cestu. Zase musím plavat. Mně připadá, že toho motýla můžu sebrat, ani ho nemusím mlátit hlavou. Musím vyzkoušet, až tam poletí příště. Ale. No jo, ten je sbírací. Dej, nechrápej, dej mi něco. Dej si dal. To jsem jenom upravil, počkat, já tam zase nemusím. Oni nakop.
Ne, jsem se u něj zabil. Zelený a červený. Jdeme dál. A sakra, to je velký kámen. Dobrý. Doufám, že další už nepojede. Pojede! Au! Já jsem po němu chtít. Dobrý, jsem dál. Tak to bylo jednoduchý. Na to už zase hraju. Mám nějaká sopka. Když já na to skočím, se blbě trefuje. Mě to vypinkne. Čekaj, to bych mohl ještě tady takhle odtlačit. Ježiš, to tak budu tady den. Když bych skočil ještě tamhle. Tam bude třeba život, když je to tak daleko. Aha, a do toho můžu praštit palicí. Teď. No, to život tam nebude. Tohle taky život nebude, to už jsem viděl. Ježiš. Chci chytit do síťky. Já, ty parchanty, jeden. Nestačila jedna rána. Počkej, já jsem měl zkusit tohleto. By ho možná položilo na kolena. Můžu rošlapat. Chtěl bych si... Ahle. Ježišmarja, mě bouchla hlava. Teď jsem zlej nějaký. Zabijím na jednu ránu asi. To zmrzlo. Já ještě hážu nějaký wafle nebo co. Zkusím vyskočit, tady něco bude třeba. Nebude. Co je zase tohleto? To teda vůbec nevím, co bylo. Nějaký divný vidle. No a tohle se mi nelíbí. Já mám furt tu kytku zaraženou v hlavě nějakou. Já můžu pachtit, aha. Vytáhni mě. Mě praštil. Počkat, tohle chci, to je velký. Znova mi bouchla hlava ze dvou stran tentokrát. Jsem ještě větší vraždič. A já můžu přejíždět. Hele. Vidle. Je, co to je? Jaký dinosaur. Můžu zabít takhle. A po něm. No tak když mám tady ten power up, tak to bylo jednoduchý. Ale tahle hlava se mi nelíbí. Tam tohle je hezčí. Koukám, že mi asi zmizí. No. Jau. Jasně, kámen jezdí do kopce. Tady vymlátím. Tady něco kape, tohle sejmu. Dvě rány, samozřejmě, já to tak trochu čekal. Sakra, mě tam překáží tamhle ty životy dole, co se mi tam ukazujou. To překáží ve výhledu. Můžu ho schodit dolů. Teď už se to nedozvím. Tady mi furt bouká hlava. Hele, já jsem zmrazil ten shooter. Zas tam nevidím, do prčinc. Respektive vidím tam blbě, ale naštěstí to mám na životy, na životnost. Tohle to tady. Na zajížděcích kostech s ním mám bojovat, jo. Tu mě sežrál, mě žere. Ten sandwich tady. Ježíš Maria, pust mě, já ho nemůžu zabít. Tak chci pryč. A tady nebudu. Další, ty musí jít nějak zabít. Počka, tohle si seberu, tak? A je, tady musím nahoru, no, prčic. Oni po mně půjdou furt, dokud je nezabiju. Ne, tak já zdrhám. Radši zdrhám, než se to tady učit, jak je mám zabíjet. Mě vysáli celý život. Vulcano Castle. Vulkanický zámek. Ne, zase jsem měl krátkou hlavu. No to ne, to si musím tady vyřídit s ním. Pojď sem. Tak. Dobře, nic z něj nevypadlo naštěstí, abych se nemusel vracet. Sakra. Nevidím, kam padám. To se mi nelíbí, naštěstí jsou tam vidět jídla. Má nějaký p hranolky? Ne, to je obyčejný. Sakra. Takhle to nejde.
Ale on tam zůstal, nemůže dolů, protože je blbej. Že já ve vzduchu nemůžu mlátit hlavou. A když ve vzduchu chci mlátit, ježišmarja, už mě se bouchla. Tak on hází ten vozem bouch. Hle, boss. To sbírat nebudu. A? To ten vulkán asi. Je, já jsem tak chtěl spadnout. Nechám ho tam. Já nevidím furt dolů. Tamhle nahoře je smajlík. Počkat, na tohle můžu. Můžu psal lék. Nemusí smajlíka tady. Nějaký páky. Já si k ničemu doprčit, co to je. Já. Já chci dolů. Tak, dobrý. Nevím teda, jestli jsem úplně chtěl sem. Možná jo. To je bezpečnější. Nějaká životnost, jo, dobrý. No, samozřejmě mi to neskočilo. Skákání je takový tuší trošku. Doprčit, jsem skočil úplně blbě. Jak to, že mu to nic neudělalo? Ale v pohodě. No to se nula. To byl nějaký větší hlavový útok. Počkat, tam nechci. Smajlíka chci, nevím sice k čemu. A když už ho tady nabízej. Tak to beru. Jo, tady je. Šipka, že mám jí doprava, dělám to dobře. Tady je asi nějaký oheň. Nemůžu to projít spodem? Můžu. To prčic, on na mě došáhne a já na něj hlavou ne. Jsem hodil do lávy. A sakra, to nevypadá dobře. To vypadá jako, že tam bude boss. Já tam musím ještě tudy horem. To je, já jsem měl počkat, to je dobrý. Já nechci bose. Tam ten byl jednoduchý, protože jsem měl power up, sakra. Jau. Teď mě to bude bombardovat, jo? Já tady zase nemám žádný místo, kde bych měl... Mohu uhejbat se, no co mám dělat? Vystrč tu palici. No, ale co teď? Co kdybych se schoval sem? Ježišmarja, to nebyl dobrý nápad. Zase tamhle hlava. Já myslel, že teďka jí bude střídat. Je, on je po mně. Dělej, naroď se. Tak počkej, teďka se neroď. Asi mám něco zmáčknout. Počkám, až bude bezpečno. Musím zmáčknout start. Tak, trošku jsem mu naklepal, no ale jak se tady mám vyhýbat, to teda fakt nevím. Jako doufat, že to bude v pohodě, jo. Ten je zlej, bere celý srdíčko, když mě trefí. By mohl umřít. Potřeboval abych měl nažhavenou hlavu na něj. A je tu hej. Drát. Dostal jsem hlášku drát, tak je to asi dobrý. Co to mělo být? Já jsem měl nějak málo bodů, tak jsem nevěděl. Šel jsem do nějakého jiného levelu. Piranha River. Takže nějaká řeka plná piraní teďka bude. Předtím byl vulkán. Nevím, jestli tohle to chci ničit, jako se na to nedá pořádně šlápnout. To ovládání je takový strašně tuhý, mi přijde. Než to skočí, než to něco udělá. Počkat, ty vidle. Jsou na nic. Jsem nějaký rudej furt, ne? To jsem byl od začátku takhle. Právě jsem trošku nažavený. Asi bude padat? Nebude to padat. A jsem to přežil, dobrý. Bude to jezdit, ježíš, už jsem to... A mám piraní na zádech. Ne, jsem si vzal další. Pustně. Nechci do vody, nechci. Dobrý. Neblbnout.
Nepotřebuju náhodu. Potřebuji jenom tady na druhou stranu. Tak. Tohle není životnost, to mě nezajímá. Oni skáčou. Ježíš, já myslím, že tam podlaha. Jak to? Ona se mě chytla z vody. Tak za to, že mě zachránil, jsem musel jmout. Co je zase tohle za mouchu? Ježiši. Ryba na suchu mě tady vraždí. Já umřu. No už je po mně. Nic jsem to nedořek. Jako zabíjejí ještě ty bubliny, jo? Jsou normální. To tady trošku přituhuje. Aha, se můžu přisát. Co ty? Já jsem chtěl praštit hlavou a jsem se odpink akorát. Bych potřeboval na druhou stranu se dostat. Dobrý, dobrý. Máme smajlík. No, když já nejde, nejdu, co bych takhle jako skočil a praštil ho. No, tak to dopadne blbě, to dopadne blbě, hodně, hodně špatně. Já chci na sucho. Ty vypadni, ty mě přestaň hryzat do zad. Já nahoru nejdu, ne, já jdu dál. Zlatý vulkán, tamhle tam mě chce skočit, já to vidím. Rychle pryč na sucho. Co je zase tohle? To obživné, že jo? No, samozřejmě. Polobos. Víš, já nevím, jak mě mám pořádně zabíjet. Vyskočit a hlavovat. Uf, jedna rána stačila, bylo by po mně. Zase tenhle ten rybář tady. Oni mi ani nedoplnějí. A žiju. Já se potřebuji nějakou životnost někde. Proč je tady ta cesta takhle sem? To jako jen tak? Nikam to nevede? Pravdu, že jo. Potřeba Kejtu. Co dělá rybák 10 km nahoře? To ještě tato bublinová. Musím rychle sejmout, nebo ona tady začne dělat kraviny. No, teď mi to dá, plnou životnost, když... Jsem mohl mít zachráněný život, kdyby tato blbá ryba tam nevylítla. Celý srdce. Nahoru, a je. No, tohle bude horší. No, jsem tady. Hnusná ryba. Všechno jsem zabil. Tamhle je něco? Není. Tam smajlík. Tady člověk nemůže ani chvíli čekat, protože za chvíli přilítne ryba. No, nebo tahle tam moucha. Jo, tohle mi taky dává životnost. Je, já myslel, že jenom to, ta kejta, nebo co to bylo, to maso. Já si teď nic neberu. Na schvál utíkám nahoru, abych byl co nejdřív pryč. Já jsem klidně léčit celou dobu. Asi jsem to zničil, točila jedna rána. Co to znamená, když je to modrý? Už nic. To osekal. Ježíš, zase tahle ryba ještě nemá se kde uchytit naštěstí. Uf, to bylo těsný. Já to nějak bezpečně vybourám. To mi moc bezpečně nepřipadá, ale dobrý. Ježíši Maria! Ježíš, to je hrozný. Hrozný ovládání. Já jsem chtěl tady ty dobroty. Tak, no, a hned jsem se napích. Uf. Málem jsem se napích znovu. Ježíš, kolik jich tady ještě bude, těch. Asi bych to měl nějak přeskakovat a nejenom přelejzat. Tady jsem silnej v kranflexích. Dobrý, žiju, tady se doplním. A tamhle už mám dojít, snad. Co to? Plachtění. Co to? Jo, bonus. Stejnej. Sbírej věci. Skoč a toč.
skočatoč. Kastet, já točím. Já točím, ale blbě. Kde jste věci? No, smajlíka. Ještě jsem si mohl vyskočit. Už mi zakázali. Co s tímhle? Aha, to můžu proskočit. Aha. Můžu bejt. A jdu pryč. Ať si tam blbne. A když tady praštím hlavou do země, protože mu to nic nedělá. Praštím hlavou do něj. Já jsem myslel, že se udělá takový malý zemětřesení. Že ho to sejme. Pojď blíž. Ježiš, to si šel moc. Já si asi úplně nerozuměli. Já jsem myslel, no to není dobrý. Že na ten sloup můžu skočit. Mě teď ještě uvraždí tenhle ten tupec. No to je dost. Poslední čárka. Tady na to jsem myslel, že se dá vyskočit. To je takový... jako, že by to mělo fungovat. Se tomu nechce. Jo. Asi nevím, jestli můžu spadnout. Jež, musí dá chodit na mraky. Já žiju, nevím jak to. No, oni mě chtějí zabít, oni mě zabijou. Ty mouchy, já potřebuji nějaké jídlo. Ne, tak tady mě zabije ještě tenhle ten blbec, no. Takže... utíkal jsem, co to šlo, poslední život, no. Tak to je blbý. Vlastně jednou sejmu hlavou a do druhého nalítnu. Mají takový divný pattern, že skáčou chvíli ode mě. No, už jsou tuhý. Kdyby skočili třeba ode mě a pak zase hned za mnou, tak je to jasný, ale oni skočili dvakrát ode mě a pak teprve ke mně. A to mě mate. Tak to bych si chtěl sežrát, jenže on už je to tady mrtvý, tam nevyskočím. Poslední život, polovina životnosti, to je blbý. On nepřežiju dalšího bose. Bytý. A jdu nahoru, tam evidentně mám jít. Ale bonus. Tak to teď. To se nepadá dolů, že jo. Skoč přes ledovec. Neuklouzni. A je, to bude klouzat. No jo, klouže to. Aj. Nezastavovat. Skákat a nezastavovat. Je na ledu nejdůležitější. A žiju tady nejdýl ze všech bonusů zatím. Topech smajlíků jsou určitě cený. Tohle nedopadlo a srdce málo rozeběh. 7 smajlíků pěkně. Kolik jich mám celkem? 11. Tohle bych měl zjít asi horem. Nějaký život by to chtělo. Ježišmarja. Zase tyhle ty vidle. Mám plnou životnost? Mám, takže tohle to už nechci. No, ale bych z toho vypadnout ten život. Ne, vidle. No vlastně, srdce mi to sebere, že já to bral. Zemní. Doufám, že tam byla nějaká díra, kam to spadlo. Jo, mě to odpinklo. Sakra mraky. Je kuřátko. Bonus, no. Já jsem chtěl ale vyléčit. Čekat, tak tohle by mi mohlo pomoct? Ne, taky ne. Tak teď, když sbírám věci, aby mě to léčilo, tak mě to neléčí, ještě dostanu sekeru do hlavy. Ten hodí, hele, za litr. A nevyléčí mě nic. Já nevím, jak to tam vypadá do prčic. Nebo ho zabiju. A ho zabiju a bude klid.
Teď nebude si na mě někdo vyskakovat. Nevyskakuj si, říkám, tak. Teďka tě sejmu, sakra, to bylo trošku vedle. A já tam spadnu. S tím? To jinam nevede. Musím jít do neznáma, nebo i nahoru, to bude bezpečnější nahoru. No, tohle je k ničemu, ale tam nevylezu ani. Tam nevylezu, nevím, já. Jo, vylezu, jo. Já jsem tam sakra vylez. Tak jsem tu dál. No to je jedno, protože tady to stejně nikam nevede, takže já musím opravdu tady do neznáma spadnout. No, je bezpečno. A životnost mi nedá nic, ani tenhle ten hamburger. Ne, prostě se tady rozhodlo, že nic mi nebude dávat životnost. Prostě nějaká... Ježišmarja, tady se tady všude. Zdravotní hra, že tady... dává životnost jenom ovoce a zelenina. Já se tam nebudu vracet, jdu pryč. Nebudu tam. Moucha. Tohle to přeskočit mi voca, že bych to vzal. Asi tak daleko neskočím, ne? No, to neskočím. Smilík, sakra. Tudy ne... Já mám nula. To je konec, já se tady přesto nedostanu. Tady to automaticky skáče. Skočím tímhle, tím to taky nepřeskočím, podle mě. No, zkusím. No počkej, jak vysoko skáče? Moc. To opravdu musím přeskočit. Zázrak. Já to přeskočil. A ještě přímo do bonus. To byl jenom bonus. Já budu muset jít zpátky, tam byla šipka zpátky. Skoč na ty pružiny a nepadej. No, dobrý. To bude blbý. Ale je tady životnost. To jsem se dostal daleko. No nějakou životnost jsem si vzal, no, mohl jsem si dokonce doplná. Kdyby to šlo normálně ovládat. Zpátky. Kdybych se díval na šipky, tak sem vůbec nelezu. Tyhle to teď nečekali, já jsem tady vykosil. Tak, dáme smajlík, ten si teda vemu. Tohle je bonus. Dobrý, jo, tady už je šipka dobře. Takže tudy mám jít. Nevěděl, kdo z nich jsem. No, dobrý. Ne, zase tenhle kostěnec. No, já mám jít nahoru. To bych ani nemusel zabíjet. Já nevím, jak na něj prostě. No, takhle ne. Přijde za mnou. Asi ne. To jsem asi nevychytal, ale jo, dobrý. Musí to být úplně přesně načasovaný. No, to já tady prostě nepřeskočím ani v obyčejný plošinky. To je skákání nějaký divný. No, spíš to ovládání ještě ve vzduchu. Čekám se nahoru. A rychle pryč. Tak, tamhle s tím bojovat už nechci. Tak, jsem tam. A ty zničený životy mě vadí, sakra, to je škoda. Jasně. Musím si napít hlavu na všechno. Něco mi říká, že to nepřežiju. Že ještě žiju, když mám dávno nula. No, konečně jsem umřel, to jsem celou dobu chtěl. Ten boj je hrozný. Ale já se můžu připojit. Ježíš Maria. Já začnu tady na začátku, jo. U těch hrozných ryb. Ale toho bose stejně nedám. Nej.
Vlastně vidle mi berou celý srdíčko najednou. Já jsem se tady zahryz do zdi. Co to je? Muzika je nějaká divná. To má vypadá jako, že je trošku jiskažená. Tak hopni, pusť se mě ty piraňo za první, za druhý. Ne, prostě nevyskočí. A teď jo, nevím proč. Radši tam nejdu. Tak, tohle nevyleze, tohle možná vyleze. Tak to mě zachrání, já ho sejmu za to. Tak. Mušák. Ty zlej. Oni berou víc než ten boss? Já jsem ve výskoku. A nemůžu nic dělat. Mě to prostě sejme. Ale teď si doplním. Jsem zase zahryzlej. Ta na mě vyskočí. Riskovat. Ano, plno, nemusím už tady nic dobnout. Takže rychle pryč, ježišmarja. Nemám nějaký ještě speciální útok? Ne, už zase nemám. No, tak musím na něj. No, jednoho sejmu, ještě než dopadnu, tak mě zabije druhý. Tohle vypadalo lehce, ono to asi je lehký, ale ještě to umět, no. Rychle nahoru, co nejvejš, ať se tady neobjevujou ty bublinové ryby. Ježišmarja, tohle to nevím. Nevím, co s tím. Asi jede. No. A když vlátím hlavou, tak mě to odpinkne pryč. Tam jsou věci. Ale už tam není. No, taky dobrý. Ucha. No, tady bude milion blin. To je vůbec dobrá věc. No jak tohle to mám asi tady vyřešit? Já se tam ještě na ní netrefím, když už jsem konečně nad ní. Rychle nahoru, pryč. Kusím mu úplně normálně, pryč. No, ta nepřistane, takže dobrý. Potřeba žrát tamhle věci. Ježiši, mám počkat. Vyskočit, ale nespadnout. Druhou stranu. Ne, to nebylo dobrý. Jo, ještě že dolů leze rychlejš. Tak realistická hra. Já tady nemůžu dát číkmo. Teď musím vyskočit nahoru, ale on hned začne padat dolů. A pak musím dát číkmo, aby se hned chytil nahoře, aby nepadal dolů. A teď, když už je tam díra, tak už to taky nejde, taky to leze dolů, když dám šikmo. Takže konstantně nahoru jenom, vyskočit a rychle šikmo, aby se chytil. Komplikovaný tohle. Počkej, tam je bonus. Nebude ten ledovej, nebude asi. To bude tenhle ten točící. Skoč a toč. Aby se to musel dát ještě ovládat, že jo? Celou dobu držím doprava. Musím rychleji šmačkat. On to má ještě setrvačnost. Brzdím a stejně dojedu až na konec. Ale sbírám toho víc než minule. No to půjde. Dobrý, něco jsem pozbíral.
Tak, ještě si seberu. Jo, tak bude házet sekery. Tohle to jsem teda nemusel, když mám plno vlastně. Tady jsem bezpečí. Mhm. To je ten zdrhací mod. Zdrhnu a je to. Tohle je bezpečný, tohle je horší. Přileď ke mně, ať tady neblbnu tady s tím. Tak, aktivuju ho. No, tohle mě sejme. Se mě to sejmulo. Tohle nevím, proč mě sejmulo. Asi jsem mu spadl na ten meč, musím na jeho hlavu. No, že zničený život úplně tady na takovým lamákovi. No. To je prostě potřeba umět je zabíjet. A ne tady zkoušet na ně nějaký nový taktiky. Ušák. Doplnit. Dobrý. Když jenom vyskočím, tak ho taky zabiju. No. Už jsem si všiml. Když nabourám ze spoda hlavou, tak ho to prostě sejme. Ježíš, on ještě žil. Počkat, to bych se asi podíval zpátky, jestli tady nebyla nějaká pomocná věc k sežrání, což asi nebyla, protože jsem všechno sežral. To... Hamburgery prostě nedodávají energii. Co to je za hru? Jestli zase zjistím, že dodávají, ale já vím, že ne. Jsem to už zkoušel předtím. No tak teďka mám plno, teď jsem spokojený. Sakra. Vlítnul do chřtánu přímo tomu lále, plná životnost. To ještě nechci. Já to ještě nechci, říkám, tak si to samozřejmě seberu, jo? Kam jsi šel? Pojď zpátky. On odešel. Viděl, jak jsem dobrý, tak se radši bojí. No, vzal roha normálně. Ježiši, vidle. A je tam nechám. Proč tamhle lítá to kuře, když prostě mi dá stovku? Tak super bonus nebo co? Musím spadnout. Hamburgery poskládaný do šipky. Skvělý, to bylo kombo. A no, ho nechám žít. Půjdu si hezky sem do exitu. No, to nezabije mě, jo. To kuře chci. No, pětistovka, ale ne stovka, ale stejně. No, to zabilo hned na jednu ránu. Byl nějaký načatej, ne? Jasně. Ještě se odstřelím od té zdi. Se propadne. No jenže tam bude boss ten stejně dodělá. Ne. Tak já tam chci míru milovně dojít. Ne. Prostě si říká o to, abych ho zabil. No, míru milovně ani nezabiju. No, tam nechám žít prostě. Budu tady chodit furt dokola. Až umře stářím, pak půjdu teprve dál. No. Pane bože, to se mi snad zdá. Tam byl nějaký ten bonus na konci, ne? Nebo něco. Bych se mohl aspoň vylečit, jestli je tam bonus. Zkusím to, když už jsem tady. Tak uvidíme. Nedalo mi to náhodou život za 200 tisíc. Mám dojem, že jo? Jo, tady hned spadnu do díry, tak to znám. Jo. Nepadej, takže to hned udělám. Já jsem myslel, že aspoň na poprvý, když tam spadnu, takže mě to na poprvý vystřelí vysoko, tak jsem hned šel dál. Ne, ani na poprvý mě to nevystřelilo vysoko.
dělá zvuky, když běžím. Aspoň, že se tam ty nepřátelé neobjevují znova. To je super, a já tam ani nepotřebuju, já spadnu sám. Ježiši, ježiši, ježiši. S tímhle nehraju. A jdu pryč. Tak. Ještě mám soubra srdíčko. Teď bude boss, ne? Tenhle ten blbej. No, tak to jsem tu, hej. Rovnou mě to hodí na hudáky. Musím asi hodně točit. Pořád musím točit, když padám. No tak tohle bylo zase moc. Aha. Takže klíč je v točení. Já jsem vždycky myslel, že můžu jenom vyskočit a jednou spadnout dolů. A já můžu furt točit a on furt mlátí. To byl jednoduchý boss. Zase jsem tam nevyjel. Jsem potřeboval 10 asi smajlíků. O jeden, nebo kolik mi tam chybělo, když jsem tam skoro byl. Zase nějaký sníh. Sníh je ale ještě dobrý, let je hoš. Jsme zapadli až po bradu. Je, jdi to sem. Jde za stovku, jo. Opět co je to? Je, srolovaný papír. Co to je? Tamhle ty ukazatele životu a skóre mi tam opravdu vadí, ale já tam nevidím přesto. Někdo používá plamenomet v lese, ne? V zimě. Počkat. Životnost. Do prčicu. Co to je za ptáka? Co tam tať vystřelil? Vypadá nepřátelsky tenhle ten sněhula. Tak, já to věděl. Víte, co s ním mám dělat asi? Všim sněhula. Boukla mi hlava, je to dobrý. To bude mnohem líp. Tenhle je normální. Není. Čeká, to je zlý tohleto. To by vystřelím. Jo, velký kuře. Dvojí hlava. Počkat, teď se zahryznu. Skákáním vylezu. Taky otazníky. No už nemám nažavenou hlavu, ale. Počkat, tohle chci. Teď to zase klouže. Jsem to rozstavil. Co to je? Zase tady kloužu po palici. No, už nemám dvojitou hlavu, sakra. A jdu radši dál. Tady je všechno nebezpečný. Koule, ohně, plamenomety. Bruslím po hlavě, co to je. Dobruslil až nějakému dinosaurovi. Ne, já nechci bruslit po hlavě. Doprčic, zastav. No, doprčic, to je tím, že mi tam bruslí hlava. No, stačila jedna rána, mohl jsem mít život. No nemohu zastavit, když jede po té hlavě. Horký prameny. Zatím to nevypadá. Tam nejdu. Mě bude zabíjet. Už je tady po zemi. Ježíš, zase sněhulák. Já ujemu ze spoda. Jedi, to byl boss. A jdu pryč. Odbrusli, cakra, neklouzej se po té hlavě. Já zůstanu zrovna. Pane bože, já jsem mrtvej. Já zůstanu zrovna pod tou zdí, abych nemohl vyskočit nahoru. Nebrusli! Si nedá říct a furt bude bruslit po hlavě. No už mám nějakou životnost. Tohle neprolezu. Můžu to rozbít takhle předem? Můžu. Hlavně ne na hlavu. Musím vemu. Ježiši, ty parchanté.
Jak to, že jsem ho nemohl dobít do prčit? Proč jsem se tam zase, když tam nic nebylo? A mě to pozabíjelo. A to bruslení hlavou. Teď se zase... Ne, teď si připojím sem. To už je to dobrý. Už myslel, že půjdu zase o těch ryb. A já musím zjistit, jak se dostanu z toho bruslení hlavou. No vypadá, že já musím nejdřív jako zabrzdit a on se pak postaví. A když jenom chci skákat, tak to nejde. Že opatrně. Tohle si vám. 5 kilo, no, vynulovalo mi to všechny body. Že 200 tisíc musím nahrát, abych... Počkat, tady srdíčko, to je dobrý. Já ho prostě nezabiju. On mě zabije, no. To je prostě ovládání tohleto. Nepřítel, který ho tam vidím, vím, že tam je, vím, že ho chci zabít, ale prostě ho nedokážu zabít. Tak co bych na to mohl říct? No, teď asi to brát nechci. Patrně tohleto pozabijím. Mostnatý močky. Já ho tam nechám. Já nevím, jak ho mám zabít. Vím, že to jde, ale nevím jak. Když se vyhryžu nahoru, se bych si vzal tu raketu. Ne, to bude jenom normální bonus, to jsem si jednou vzal předtím. Otazník. Podezřelý, že tady otazník. Mělo to něco znamenat, jako že třeba můžu jít po mracích nahoru? Nebo něco? Určitě jo? Nebo něco tajného? Přece jen tak nebude otazník. A jdu pryč. Tady je dost jídla, takže zastavit. Jo, musím zabrzdit. Pak on se sám postaví. Jak bude ten dinosaur? Nebudu se rozjíždět vůbec. Mně se pak nemůže nic stát. No. Prosím. Nejenom, že mě to překvapilo na začátku. No. Máme zase ostatá vočka. Moc to klouže, to se mi nelíbí, mám plnou životnost, takže nemusím se ničeho bát. Tady nevím, proč mi nešlo skočit nahoru. Nechám ho tam bejt. Všechno tam nechám, tohle bych mohl zničit. Co jsem to provedl, vůbec nevím, zastav. Víš, takových vidlí. Nemám plno, ale vracet se nebudu. Ryba v zimě. Kde se tady vzala? Nebudu to tam brát. Tady zkrátka vyžeru. Budu normálně dál. Sakra. Piraňa. Co to? Nějaká cedule opečených ryb nebo co? Stůj tady na tom sloupu. Už mám životnosti dost. Tak, pevná půda pod nohama zase, skoro. Já jsem to tušil, co se to stalo. To byla asi nějaká obrana, jsem zmáčil nějakou obě tlačítka najednou. Koukám, že mi to ubralo srdíčko. Ne, to mě asi zabil jenom. Tak můžu nabírat životnost znova. Tady je konec. Sakra, těžký. Mamuti! Tady budou. Jo, tak teď se doplním. Aspoň, že mi sem dali léčivý věci na začátek. A už jsou tady mamuti. A zase chodí tam v té části, kde nevidím. Aha, ono mě to zabíjí, ty kosti. To jsem měl asi přes něj skočit. On je asi nesmrtelný. Dobrý, asi bych neměl zastavovat. Nebude se vracet ten duch, nebo co to bylo? Ne, objeví se novej. Ježiši, já tady vystřelím zrovna vidle. Jsem měl zase trošku životnosti, au. Jasně, mě to zapíchne, je po mně úplně.
docela zlý věci. Ježiši Maria. Proč to rozbím, když to ani nechci? A teď si doplním. Ale ne celý. Tenhle sněhulák zase po mně bude něco házet. Tady je to nebezpečný, to je hrozný. Proč bych tady měl jako tady skákat tady s tím? Ani nevím jak, hlavně. Vůbec nevím, jak se mám odrazit. Aby to vyskočilo. Jo, tamhle nahoru. Tak tam jdu. Tam nechtěj, abych se dostal, tak tam jdu. Musím se tam nějak naštelovat, tamhle, vedle sloupu. Tady. Tak teď nevím, jak se tam vystřelit, ale nějak. Držím nahoru, skákání, mačkám. Takže musím mačkat skákání, furt. Tam jsem se chtěl zahryznout. Počkat, ještě tě dám tady nakonec. Tak. Se chci zahryznout do ledu. Jak se tam nezahryzne? Se chci zahryznout a vylíst. Tak takhle. Hele, bonus. Tak. Jsem dlouho nebyl v bonusu, skočím do první díry a bude klid. Aha, teď se leze nahoru. Sbírej věci. O, díky za radu. Tak, mám se odrážet od zdí. 15 sekund. Ježiš, ne, tam... No, ještě 3 sekund. No, prčic, tam byl ještě jeden smiley. Když nedržím na žádnou stranu, tak hned padám. Když držím na jednu, tak se to párkrát odrazí a pak spadnu. Tak nevím, co jsem měl dělat přesně. Ještě se podívám tady doprava, možná šipka tady je, tak by to mělo jít i horem. Mělo, ale tam něco sjelo. Mě tak vyděsilo, že jsem radši spadl taky. Ne, už zase jedu po hlavě, nechci jezdit po hlavě. Takhle tady se udržet vůbec na nohou vlastně je problém. Uf. No, to si mám naplnou nějakým zázrakem. A já chci tamhle ty smajlíky, jak to, že tady není trampolína? Mouchla mi hlava, to je hezký. Ale to mi nepomůže. K ničemu. A co tady? Kdybych nebrzdil, tak na něj dojedu. Pojď. A co čeká? Aby mě zabil. Aha, no tohle čekalo. Tak to, kdybych tam šel ručně, tak už tam dávno jsem. No nic. Vezmu to tady normální cestou, pro normální lidi. Co dělá venku s kostí? Konec. To není konec. To je můj konec, asi jak tak na to koukám. Ne, nepadej do díry. Vybourej se nahoru, když už se tady neumíš zakousnout. Po hlavě, dobrý, cípnu. Ne, tohle. To mě zajede, ježíš, on se tam popíjí na tenhle vidlák. Byl jsem ho dobrý. No, já budu muset jít na něj, tady jsou kosti, to nepřejedu. Ne, pojď. Zase nepůjdeš, viď? No, teď jsem na tebe vyzral, ale... No, co ten druhej, to bude horší. Žiju? Je, srdíčko. O, zázrak. Mně se něco povedlo. No, to už se mi, tohle už se mi nepovedlo a tohle už vůbec. Jasně, všechny mi dejte vidle. To tady budou taky vidle, takže to nechci. Já to nechtěl. Rychle. A
pryč. Ne. Dvě kuřata, musím mít liter. Tady bude boss, jo. To zase dopadne. Ale. Ještě jsem ho netrefil a už jsem mrtvý. Nějaká ženská. Game over. No, jsem mohl jí ještě zkusit. Ale bych zase musel jít celý ten level znovu. No tak já to zkusím. Ale nevím, jestli se mi to podaří teda. To je pekelný level. Jsem z vypětí všech sil došel na konec levelu. Tohle si musím vzít, to je klasika. Pětistovka. Bych chtěl jít tamhle tím horem, jestli by to nějak jako šlo. To je asi jenom design. Motám a jediný, co se stane, že mě to zabije. Všichni to přežijou, nikomu se nic nestane. Bouchla mi hlava, tak se mi to líbí. Teď všechny přejedu. Počkejte, asi všechny nepřejedu. Ani nevím, jak ta bouchlá hlava funguje. No jak to, že tady do toho se zakousnout můžu a tam do toho ledu jsem nemohl. Tohle furt mi přijde nějaký divný, ne? Ještě jenom tak otazník z těch, jo. Z vloček. Prčíc, já jsem chtěl tady ještě vyzkoušet třeba to probourat tou hlavou dolů. No jo, aha, proto tam byl ten otazník. Já jsem si říkal, že to tam nebude jenom tak. Modrý jo, to dostanu jednu navíc. O, můžu mít 4 srdce. Tak tady by člověk měl koukat ještě kolem na nějaký návody, kam se má probourat. Měl bonusy. A bonus. Paráda. To jsem nečekal, že mi to vyjde. Mám vodní spiraně do cíle, jo. Což je. To je normální. To umím. Asi popadají, že? No jo, už mi padají. Aspoň mě nežerou, ale. Chyť se, žer mě, no. Když to chce, tak to nedělaj. To ještě na čas. No, co se? Over. Nula bodů. Protože teď snažím jako blázen a nula budu. Rakety si pozbírám. Teď to vylejzání těma rourama, to je taky... Ono to chvíli jde a pak to nejde, já nevím proč. Smajlíka tam nechám, ten mi nikdy k ničemu nebude. Počkat, počkat, ne, zase brzdím hlavou. Stůj! Aha, takže na rohy nesmím. Teď jsem si teprve všiml, že tam má nějaký rohy vůbec. Takže teď to bude ještě stokrát těžší než předtím. Sladká nevědomost, když jsem to nevěděl. Jsem se nikam netrefoval a trefoval jsem se krásně na jeho záda. No, ale mám 4 srdce. Doufám, že až umřu, že budu mít pořád 4 srdce, už na dosmrti. A určitě taky mám jít někam nahoru, já tady to chci jenom. Počkej, jak jsem to skutečně. Mačkám skákání? Jo. No, to nechci. Já bych to měl někam odsunout. Asi nehulák. Já musím zabít. Jak mě zabije. Tady vyjede ten dinosaur. Ještě je zabnul. Něco pozbírat. To je pěkný. Já stejně zebnu. To tady v životě nevyléčím, zase přijede, no. Já nevím, co proti němu mám dělat, když tady nemůžu vyskočit a utíct. Musím podjít. Tak bych šel radši takhle trošku horem, kdyby vyjel on.
a to jsem mohl zabít ze spoda. Počkej, tady jsou životnosti. Zase ryba. To skytala pěkně. O! Jo, dvojhlava. Nevím, jestli mi to úplně pomůže tady. Trošku jsem je tady pokosil. Ne, zabíjet ho nebudu. Tak, jdu pryč. No, mamuti. Tohle to bere celý srdce, ten krápník. To proč se nejde ubrzdit? Rozjedu, skočím, odpinknu, nezastavuju. Možná je to udělaný tak, že mám prostě jenom futík. A nezastavovat. Ježíš, proč to zase žeru, když mám plno? Ale stejně bych se sem nevracel pro to srdce, takže je to jedno. Nebudu to žrát, když mám plno. No, jasný. Proč tohle budu žrát? No, to je jenom to... Já tím se dostanu nahoru, že jo? Takže tam chci. Taky nemám vychytaný to odrážení. Tím musím do jedné strany, třeba doprava. A mačkat, no jasně, uklouzla mi hlava. Nahoru. A mlátit. Je to divný, asi se to má dělat jinak, ale taky jsem se tam dostal. Tak, tohle je to vylejzání nahoru. Což jsem teďka předvedl, že neumím. Nevím, jak na tohle. Ne. Jestli v nějakým intervalu, ne moc rychle, ne moc pomalu, na jednu stranu držet, nevím. Nebo jestli to střídat, doleva doprava, tak jak skáču. Takže teďka bych nechtěl spadnout dolů, protože tam to bylo nebezpečné. A já jsem ještě neumřel, abych toho bose možná mohl dát. To k ničemu. Ještě, že to točení pomáhá překonávat ty propasti. No, vlastně uláka to nepřekoná. Nesmrtelnost, takže bych to měl využít, spadnout dolů a makat do exitu. Jsem nesmrtelný. Jo, trošku mi to pomohlo. Sakra. Jo, tohle je tenhle falešný exit. Ten chodí šikmo. Jsem nečekal. Po křivejch kopcích. To nebylo dobrý. Život! Který tady hnedka ztratím, že jo? Uf, žiju. Tohle je šílený. Kdyby to aspoň zůstalo, přijel a zůstal tam. A ne, on za chvíli zase odejde. Tak, jsem tady. Ještě si vemu kuřata. No ještě jedno. Smůla. No a teď je boss. A to bude zlý. Zřejmě mám nějak počkat. Teď mám asi nějak sejmout a je po mně. No, jednou kuchnu.
to mi ty životy nevystačí teda. Dvakrát jsem jí kuchnul, život v tahu. Tak to asi nedám. Tohle to mám přežít. Jak tím mám sejmout? Já ji trefím hlavou, ale nic jí nestane. Máme smrt. Aha, ona jezdí až do konce. Hodinu tady čekám a pak mě to zabije, než jí stihnu uštědřit ránu. Tak máme poslední šance, ještě jednou jí tak trefím a jestli neumře, tak konečná. Protože mě to trefilo, jsem do toho strčil hlavu nebo co? Protože to vypadá jednoduše. Vylez. Tady na to má čekat. Skočím. A je tuhá. No, hrozně to zraňovalo teda. Už jsem myslel, že to nedám. Tam zase nevědu, teď je 8, no. Potřeba bych 10. Tak já nezjistím, co to tam je. Já těch 10 smajlíků prostě nesezbírám nikdy. Kolo 4. Pláž. No to by mohlo být konečně něco příjemného, kde se nemusím rozjíždět a brzdit po hlavě. Sežeru ti to. Jste zlý? Já zkusím zabít. Jste? Ježíš pták? To katapultovalo za ptákem, co je? Puste mě! Co se mě tady škrtí? Kočka nějaká mě uškrtila s držkou vytáhanou fialovou. No je po mně, to jsem toho viděl z té pláže teda. No tak to se úplně nezadařilo. Kde jsem je tam nenechal opalovat? No tak to by bylo všechno. Bonk's Revenge z roku 91. No na té hře mi vadí akorát to ovládání. Ono, jako, přesně nemůžu říct ani co, ale ve vzduchu se ta postava blbě ovládá. Že když se chci někam trefit, tak to je na nic. Rozjíždí se a brzdí. Což je taky blbý. A pak jsou tam prostě nepřátelé, který normálně zabiju, ale vlastně nevím, jak je mám zabít. Dělá to hrozný problém. Ale to je jenom tím, že to neumím. Ale tak jsou jiný hry, kde to taky neumím a zabiju nepřátelé úplně v pohodě. Takže hlavně to ovládání. Takový, ale nejde přesně říct, čím to je. Že se to rozjíždí jasně, to je jedna věc. A druhá věc je takový, že prostě chci skočit třeba z té kytky a tam pořádně to nejde. A musím rychle mačkat skákání, abych konečně vyskočil vysoko. Potom třeba to odrážení se od těch zdí. To taky jsem doteďka nepřišel na to, jak vlastně to udělat, aby vždycky jsem se odrazil nahoru a nepadal dolů. A to zahryznutí se do zdi, to asi funguje jenom, když to není ledovec, protože jinak mi to nešlo. No a třeba tady v tom levelu ty úplně nesmyslný ryby, který vyskočí 10 km vysoko a pak tady dělají bubliny. A těch bublin dělají tolik, že nestíhám zabíjet ty bubliny a ještě potom tu rybu. A tady to jsem zvědavý, jak on to tady udělá teďka. Tak se to nedozvíme, jasně. Dobrý, no. To je přesně to, co jsem vůbec nevěděl, jak mám udělat. Že tam je ten sloup, lezou po obou stranách ty nepřátelé. Já můžu teda přelejzat taky na druhou stranu, ale potřebuje nějak zabít. A já když praštím tou hlavou, tak se z toho sestřelím. A potom ještě nahoru, jak se musím probít. To je taky úplně jako šílený. A zrovna těsně předtím to přestane, abych to neviděl. No tak jako kdybych... Tohle jsou třeba věci, co nevím, jo? A nějak se to má udělat, abych se to naučil. Takže kdybych se tohle naučil, tak ale furt tam zbyde to divný ovládání. Takový tuhý hrozně. Ale ty bossové, aspoň že nejsou udělaný tak strašně těžký, že opravdu do nich stačí jenom pár ran a zhebnou. Takže aspoň to se dá, no. Ale kdybych to měl hrát teďka znova, ty levely jsou docela těžký. Nebo jako dlouhý a těžký taky. Ale spíš dlouhý. Tak abych se dostal dál, tak teda nevím. To by trvalo dlouho. A ještě se podívám, kolik se to tady ukazovalo.
Já jsem se dostal do čtvrtýho, jo? Tak tam bude asi 8. Když na prostřední životnost jsou 4, tak celkem bude asi 8 levelů. No nic, takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Což máme tady. Musím na to vjet. Tak, nejdřív tady vyřeším nějakou podporu. Scatman posílá 30 losování. To máme 73 her. Díky za podporu. Pak tady máme Petiu, ten chtěl hru na přání, takže za to má taky 30. Díky. Pak tady máme Roberta, ten už byl na mizině, doplnil do 30. Taky děkuju. A já jdu vylosovat platformu, ze který budu hrát něco příště. Šupnu to tam. A jdeme losovat. Tak co pak to bude? Teďka to byl PC Engine a teď to bude NES. Klasika už, to je tady furt. No i když vlastně, kolikrát to tam je teďka? Třikrát? Čtyřikrát dokonce, no. Ještě dost furt. Takže něco z NESu. A ještě tady dám vodečet samozřejmě, aby jsme vodečetli tohle losování. Tak. A ještě počkat. Ještě z toho PC Engineu toho bonka odstraním, kde je BBB. Revenge, ještě je tam Adventure. Odstranit. A dáme tam NES. Je tady nějak moc toho klikání na to, že tam chci jenom vložit novou věc a hotovo. By se dalo udělat na jeden klik. Vyčíme a losujeme. Tak co pak to bude za hru? Flipool Unexciting Cube Game. Tak to jsem v životě neslyšel a zní to jako něco logického s nějakýma kostkama. A říkají, že to bude zábavný. To jsem teda zvědavý. Jaký přehazování kostek a tahání kostek. Flip a půl dohromady. Flipool. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou. Vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude Flipool. Takže podle mě logická hra, jasná logická hra. Kde se budou překlápět nějaký kostky a tahat. Jestli to bude Sokoban, tak tam udělám první level a tím jsem končil. By odpovídal, protože tam kostky jsou. Ale tohle bude asi něco jiného. Tak uvidíme. No.